tohoto videa. Toto video natáčam po tretie, takže môžeme ísť na to. Je to vlastne balíček od LPS 1. Takže prvé je obrázok. Nejdem posunúť, takže obrázok. Kočička a zajačík. Takže tak. Potom je tu, potom tu mám dopis, že ahoj Zdeník, snad to po mne přečteš. Každopádně doufám, že nejsi podvodnice, to by mě moc mrzelo. Jinak si první holka, s kterou si posílám ze zahraničí. To by si přálo potlesk, ne? Jinak ti posílám plus obrázek a doplněk. Papa. Zatím papa. LPS 1. Takže moc hezký dopis. Pak jsou tady pečopaty, takže prvá je líška. Moc hezká líška. A druhá je Shorthaircat! Takže takováhle krásná, i když je pomalu, mi se to líbí, ty uška. Takže krásná Shorthaircatinka, takže uvidíme se u dalším videu. A papa. A ještě ještě, že mám Facebook, kdo by chcel si so mnou popísať o pečopoch, alebo tak, či nevymením, alebo že či nepredávam, alebo si normálka chcete sa mnou spísať, tak som na Facebooku, dajte Zdenka Balogová a mám fotku takého bieleho psa, no tak áno, tak ahoj!